Štěstí v tom, čemu mohl vyhrát jak Sanhok, tak my. A nám se podařili takové dva dobré kousky. V prvním terci, kdy jsme dostali na 1-1, že jsme v zápětí dali na 2-1. A potom tu převahu, kdy jsme prohrávali 5-3, že jsme byli schopni dát góla 5-3 a v zápětí 5-4. A potom ten meč už byl takový, že už se dohrál do konce. Pozitivum tohoto meču je, že chlapci nesklonili hlavy, stále jsme jich mali hore, válčili jsme až do konce, do poslední sekundy. Musíme se z toho poučit.